Dnes se tady budeme bavit o tom, zdali je nová hra pro PlayStation 5 Abandoned, Silent Hill či Metal Gear Solid. Vzhledem ke kontentu a toho, že o Metal Gear hrách a vývoji vím víc, nebudu mluvit spíše o Metal Gearu, ale taky tady budu mluvit něco o Silent Hillu, abych nesklamal fanoušky jejich série a aby tady taky o tom padlo slovo. Proč si myslet, že je Abandoned Metal Gear Solid? Je tu několik důkazů, řekněme důkazů úplně ne, spíš jako teorií, které přijdou až moc specifické a můžou poukazovat na tento fakt, avšak spíš se přikladním k tomu, že to je Silent Hill, ale i tak vám tady řeknu, proč si to myslet, ale taky vám tady řeknu, proč si to možná nemyslet. Takže před pár dny tady studio Abandoned, studio Blue Box vydal tady ten obrázek, na který můžeme vidět samozřejmě název hry Abandoned, ale taky za ním jistou postavu v pásce přes oko, což samozřejmě jaká postava známá má pásku přes oko, je to tak, je to Naked Snake, a.k.a. Big Boss, a.k.a. možná taky Venom Snake, Punished Boss, další takový bosti. Ale myslím si, že to nejdůležitější je ten text rozmazaný, který si možná můžete všimnout, který je zatím Abandoned. Když si tady vezmu k sobě přímo do ruky kopii tadyhle Metal Gear Solid 4, tak je tady napsáno Tactical Espionage Action, což je hodně ten text, který se právě objevuje na obalech Metal Gear her. Na Metal Gear Solid 5 se bylo ještě Tactical Espionage Operations, což ten text tam úplně podle mě nehodí. Hodně lidí si právě myslí, že to je tohle. Dle mě spíš tam bude hodně ikonická věta Metal Gear série, kterou samozřejmě je ikonická fráze Big Bosse. Takže teďka si tady napíšeme Catch you waiting, ha. Ikonická fráze, která je naprosto spojená s touto hrou. Vychází to písmenama. Myslím si, že by to teoreticky mohlo být tohle. Avšak je tady ten problém, že postava, která se nachází na tomto obrázku, tak má pásku na špatném oku, což právě původně, kvůli tomu jsem si myslel, že to bude Silent Hill spíše, pokud to vůbec nebude Silent Hill, ale nebude to nějaká normální hra a jenom se tady všichni na tím lízujeme. Ale pokud by to teda mělo být Metal Gear, tak jsem si říkal, proč mám pásku na špatném oku. A potom mi to došlo. Ono teoreticky se může jednat ne o Big Bosse, ne o Naked Snake, ani o Solidusa, kvůli toho, kterému jsem si myslel tu pásku, že? Protože Solidus má pásku na levém oku. Ale já si myslím, že tohle je Venom Snake, který se kouká do zrcadla. Protože potom by to samozřejmě dávalo smysl, proč má pásku na špatným oku, protože se kouká do zrcadla, že jo? Ale. To. Samozřejmě, že jo, zrcadla jsou velkým tématem právě postavy Venom Snake'a a témata Metal Gear Solid 5, ale je tady ten fakt, že Metal Gear Solid 5 je ukončený příběh. Je ukončený příběh, není podle mě už nic, co k tomu dodat. A proto si myslím, protože samozřejmě ta scéna s tím zrcadlem nejdůležitější v Metal Gear Solid 5 se odehrává v Outer Heaven, kdy se odehrává úplně první ne Metal Gear Solid, ale Metal Gear, který vyšel, že jo, na MSX a NES.
kde je Venom Snake hlavní záporák. Takže pokud by se podle mě mělo jednat o Metal Gear hru, tak to bude remake úplně prvního Metal Gearu. Samozřejmě je tady pár faktických chyb, které mi toto narušou, a to hlavně, o kterých se budeme bavit teďka. A teďka se tady budeme bavit proto o tom, proč si myslím, že to bude spíš ten Silent Hill. Tak myslím, hlavní důkaz toho je samozřejmě, že ta hra je ukazována a promotovaná jako hororová hra, což Metal Gear úplně není hororová hra. Další věc, která samozřejmě může poukazovat na ten fakt, že to je spíše Silent Hill, ne Metal Gear. Takže to je oficiální, to není žádný bluff, že vývojáři potvrdili, že Abandoned není finální název hry, ale že finální název hry začíná na S a končí na L. Jo, což vychází Silent Hill, což mi přijde takový až moc, že se to hodí. Myslím, to hodí do krámu. A jo, samozřejmě taky, že Blue Box Studio je fiktivní studio nejspíše vzhledem k tomu, že nikdy nevydali, no vlastně vydali jednu hru na Kickstarter, která se nějak nedochovala. Tak a samozřejmě toto je úplně klasický postup, kterým Kojima promoval svý hry. Samozřejmě právě Silent Hills, ne Silent Hill, ale Silent Hills s tímhle bylo propagováno, kdy bylo to studio, víš, jak to bylo, nějak 1700 něco. Počkat, já se vzpomenu. 1977, nevím, něco takového. Studio nějak, a pak potom nějaký číslo, který právě nikdy taky nevydal, předtím žádnou hru nebyl nějak známý. A právě vydali, že to PT. A bylo to prostě promované, jakože to je nový studio, vydali tedy novou hru. A potom, že co jste PT dohráli, tak tam bylo napsané, že se jedná o nový Silent Hills, takže to byl tajemný marketing Hideo Kojimy. A hodně lidí taky nezmojí o tom, že i právě Metal Gear byl takhle promovaný. Ale myslím si, že tam to promo mělo větší, nemělo tak jako, že mělo větší dopad na tu hru, vzhledem k tomu, jak s ním bylo spojený. Ale není tak známý, což je škoda, kdy právě to bylo, že studio Moby Dick, což Moby Dick a Metal Gear Solid 5, to je hodně velký, že protože Metal Gear Solid 5 je taková alegorie na Moby Dicka. A tam to taky bylo promovaný, že studio Moby Dick, který nikdy nic nevydalo, vydalo hru Phantom Pain, a potom se ukázalo, že to je zase video Kojima, který vydal Metal Gear Solid 5. Na to odmlču u Silent Hillu. Taky, že ten fakt, že o malý studio má takhle velký rozpočet na budget, který je samozřejmě vidět z toho traileru, že to má docela nějakou kvalitu. Potom na tom samozřejmě pracují nějaký lidi, kteří pracovali na Silent Hill a další takové věci. No. Je tam to hodně, ale jak říkám, přichází se spíš k tomu Silent Hillu. A doufejme, že to jenom není nějaký tease, který hodně dobře vychází na tyhle ty dvě hry od Konami. Takže doufám, že jste si užili tady to moje nepřipravené video, na kterém jsem neměl scénář, mluvil jsem takhle z patra. Doufám, že se vám líbilo. Napište mi do komentářů, zda si myslíte, jestli to je skutečně Metal Gear nebo Silent Hill, nebo jestli to není prostě jenom bluff. Uvidíme se u dalšího videa a zatím čau.